Celkem šlo, horší to bude potom. Jsem rád, že jsi to právě ty, který bude doprovázet mou jedinou milovanou dceru životem. Který vás ještě čeká a jsem velmi rád a moc mě těší, že naše rodina se dnes rozroste o báječného chlapa a muže a o jeho skvělou rodinu. Takže střih jsme o 10 let později. A Hani, tak já doufám, že všechno to, co jsme si před těmi 10 lety řekli, to, že dobře spolu vychováme 3 děti, aspoň 3, že? Já vím, že ty chceš 2, ale tak já doufám, že to budou 3. Doufám, že všechno tohle klaplo, že ze všech 3 jsou teď veselí lidičkové po tobě. A doufám, že jsi šťastná a doufám, že budeš dál se mnou šťastná a veselá a že si to tady budeme spolu užívat. Milý Víťo, chtěla bych s tebou být až do konce života, pořád plná energie a úsměvů, což mě hrozně moc ulehčuješ a díky tobě mi to jde líp, než kdy předtím se pořád smát, nebo pořád, někdy mi to nejde, ale díky tobě se na tom snažím pracovat, tak budu se snažit být pořád usměvavá, aby tě to se mnou bavilo, aby jsme měli krásný život. Plný dětí. Já se kofou dávám. There she goes in front of me. Take my life, set me free again. We'll make a memory out of it. Myslel jsem si, že ta rozloučka se svobodou bude horší, pánové. Až bude hořký. Už to máte za sebou. Ty to máš, ty ještě ne. Není to tak jednoduché. Co spocenuješ na kulách. To se nemůže říkat. Fall apart and we break each other's hearts if we wanna live young love.
better start today. It's gotta get easier, oh, easier somehow. 'Cause I'm falling, oh, easier and easier somehow. Oh, I'm calling, and it isn't over, unless it is over. Well, I don't. Not today, not today. There she goes in front of me. Take my life, set me free again. We'll make a memory out of it. Holy Rose at my back. Don't look gone. Take me back again. We'll make a memory out of it. We finally fall apart and we break each other's hearts. If we wanna live young love, we better start today. Haničko, právě před pár minutama se definitivně stala esenciální součástí rodiny Gabrhelíko. Víš dobře, že jsme trochu specifická rodina. Když někam přijdem na čas, tak je to v podstatě náhoda. Když věci vracíme, vracíme-li je, tak jsou poškozené, nebo je vracíme pozdě. Ale naopak jsme silná rodina. V důležitých situacích si vždycky pomáháme. Nikdy se nehádáme a nikdy se nepomlouváme. A Haničko, já tě ještě jednou do naší rodiny vítám. Not today, not today.